Který je silou svatých a také naší silou, ať je s vámi se všemi. Petře, jestli dovolte, abych mezi námi přivítal otce Martina Sedloně, provinčního vikáře pro obláty ve střední Evropě. Takže on, jako ten jeho předchůdce kapistrán, cestuje skutečně všude tam, kde je třeba probouzet víru. A jak zpíval sbor oslavovat Boha. A tak mu přeji, aby se tady mezi námi takto cítil, aby nás také všechny povzbudil, aby skutečně oslavovali Boha. Děkuji. Já mám opravdu velikou radost, že jsem tady. Snad je spravedlivé opravit otce Josefa, protože nejsem pro obláty v Evropě, ale pro obláty v České republice. A toho mám až na hlavu, takže když samozřejmě dnes ta naše provincie zasahuje velkou část Evropy a ta naše kongregace, členové naší kongregace jsou opravdu po celém světě. A my jsme propojeni a setkáváme se samozřejmě na všech úrovních. A tak děkuji za pozvání, že tady mohu zase být. A spolu s vámi se odevřít milosti, která nám přichází z nebe. Zvláště ve dne, kdy slavíme patrony různých míst, kostelů, když slavíme naše osobní patrony. Je to tajemství ekonomie spásy, které možná někdy úplně nechápeme, ale které zakoušíme. To je to nejdůležitější. Zakusit, že k nám z nebe proniká, chce proniknout více a více síly, více a více boží něhy, božího milosrdenství, boží posily, božího světla, prostě boží lásky.
a tak, aby opravdu mohla v tuto chvíli do našich srdcí, do našich rodin, do tohoto kraje, do tohoto místa, ke všem, které jsme sem přinesli do svých srdcí, by mohlo proniknout co nejvíc té vítězné Boží lásky. Zamysleme se nad sebou. Litujme si hříchy a nastavme se Božímu milosrdenství. Smiluj se nad námi, Pane. Řešili jsme v hledě době. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Posiloval svatého mučedníka Víta, aby ti zachoval svou věrnost a už v mladistvém věku dosáhl koruny vítězství. Na jeho přímluvu dávej i v dnešní době mladým lidem odvahu a sílu, aby svým životem směřovali k tobě.
skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Ráno vstal a vystoupil na horu Sinaj, jak mu přikázal Hospodin. V ruce měl dvě kamenné desky. Tu se stoupil Hospodin v oblaku, Mojžíš se tam vedle něho postavil a vzýval Hospodinovo jméno. Potom Hospodin prošel kolem něho a zvolal: Hospodin, Hospodin, Bůh milosrdný a milostivý, zhovívavý, velmi laskavý a věrný. Mojžíš se rychle vrhl k zemi, klaněl se a řekl: Pane, jestliže jsem nalezl u tebe milost, ať jde Pán uprostřed nás. Ano, je to lid tvrdé šíje, ale odpusť naši vinu i náš hřích a přijmi nás jako dědictví. Slyšeli jsme slovo Boží. Požehnané je tvé slavné svaté jméno, chválihodné a svrchovaně velebené na věky. Požehnaný jsi ty ve svém slavném svatém chrámě, chválihodný a svrchovaně velebený na věky. Požehnaný jsi ty, který zhlížíš na hlubiny a trůníš na cherubem, chválihodný a svrchovaně velebený na věky. Požehnaný jsi ty na svém královském trůně, chválihodný a svrchovaně velebený na věky. Požehnaný jsi ty na klenbě nebes, chválihodný a svrchovaně velebený na věky. Druhého listu svatého apoštola Korinťanům. Bratři, žijte radostně, zdokonalujte se, buďte přítomní na tom Bratři, žijte radostně, zdokonalujte se, buďte přítomní na pomínání. Buďte svorní, žijte v pokoji a Bůh, dárce lásky a pokoje, bude s vámi. Pozdravujte se navzájem svatým políbením. Pozdravuji vás všichni věřící. Milost Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství svatého Ducha s vámi se všemi. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Aleluya.
Ježíška. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Ježíš řekl Nikodémovi: tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo měl věřit, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh přece neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby svět byl skrze něho spasen. Kdo v něho věří, není souzen, kdo nevěří, už je odsouzen, protože neuvěřil ve jméno jednorozeného Syna Božího. Slyšeli jsme slovo Boží. Aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jeden z příběhů pouštních otců vypráví asi toto. Byl jeden takový poustevník, velmi zkušený a dobrý poustevník, ale už byl starý a nemohl chodit ze své poustevny na bohoslužby do vesnice. Nemohl chodit na mši svatou a už musel zůstávat ve své poustevně, ve své jeskyni. Ale protože byl dobrým poustevníkem, dobrým mistrem duchovního života, tak už měl také svého učedníka. A toho učedníka samozřejmě na bohoslužby posílal. A když jednou také ten učedník přišel, tak se ho ptá, tak co bylo za čtení, jaké měl ke dnes kázání. Se zamyslel ten učedník a nedal v podstatě nic dohromady. Říkal, já si to nepamatuju. A tak příště šel také zase do vesnice na bohoslužbu, ale než to vyšel nahoru, tož asi nějaký ten kilometr bylo, tak když se ho zeptal starý poustevník, tak co bylo za čtení, jaké byly texty a jaký měl dnes kázání, o čem mluvil. Ten učeník se zamyslel a zase si na nic nespomněl. A tak příště, zase to mladýho poslal na bohoslužbu, zase ten, i když se snažil, tak než zase došel zpátky do té poustevny, tak zase nedal nic dohromady. Možná na něco málo se vzpomněl. Jednou jsem právě byl v Jihlavě na bohoslužbě kdysi a před kostelem mladí dělali takovou anketu, jestli si lidé pamatují, co se tam četlo, nebo o čem kněz kázal. Asi si dovedete představit, jak ta anketa dopadla. No a tak ten poustevník, ten mladý, ten učedník zase šel na tu bohoslužbu a zase se to opakovalo. A když už ten starý poustevník viděl, že má slzy na krajíčku a že je to úplně zničený, že už se mu ani na tu bohoslužbu nechce, protože si z toho nic nepamatuje, má pocit, že z toho nic nemá, tak ten starý říká tomu mladu, tady vem tenhle ten proutěný koš a tamhle být dík potoku provodu. On si říkám, s proutěným košem provodu, to je nějaký divný. No ale kdo chce udělat pokrok v duchovním životě, tak musí taky poslouchat. No a tak vyrazil s proutěným košem provodu. No a protože to taky bylo docela kus cesty, tak i když dole nabral úplně plný koš a chvíli to vypadalo, že tam něco bude, tak než vyšel nahoru k jeskyni, tak všechna voda utekla. No druhý den říká ten starý poustevník, tak znovu. No tak, trošku se zakřenil, no ale vzal ten koš, šel zase dolů k potoku, nabral, no a než došel nahoru, tak samozřejmě, jak to dopadlo, voda utekla. No a tak to šlo několik dní, možná i týdnů, možná i o trošku díl. A ten poustevník mladý, vždycky ten učedník, šel pokorně, trpělivě pro tu vodu a vždycky to dopadlo stejně. Až jednou, najednou,
ten koš vyrazil pupeny a vyknet. A ten starý zkušený poustevník říká, vidíš, a tak je to i s náma. Tak je to i s těma našima bohoslužbami. Tak je to i s tou naším čtením a rozjímáním písma svatého. Máme pocit, že v nás nic nezůstalo, máme pocit, že si nic nepamatujeme, zvlášť v dnešní době, že jo, když tady by bylo sebe ohnivější kázání, a tak tam přijdete pak na to náměstí, a jeden kolotoč, druhý kolotoč, jeden bustíček, druhá klobásečka, pivečko, bezalkoholové, potom dvě alkoholové, tak víte, jak to dopadne. Najednou člověk má pocit, že vlastně si zas tak z toho vůbec nic nepamatuje. Ale je velmi důležité pochopit, že tady ve hře není nějaké, nejsou ve hře jen nějaké vědomosti. I když samozřejmě je dobré, aby nám občas něco sepnulo, aby nám občas něco došlo, aby jsme něco hlouběji pochopili. Ale to, o co tu jde, nejde o nějaké vědomosti, znalosti, ale o Boží život. O to, abychom měli v sobě Boží život. Aby tady vevnitř v nás nebyl jenom nějaký vyschlý popravskaný proutí, ale aby jsme vnímali, že v nás je život. A k tomu je velmi důležité, abychom se setkávali s Božím tajemstvím. Abychom se setkávali s Kristem skrze svátosti. Abychom otevřeli písmo svaté. Zkuste si to někdy vzít písmo, i když pak máte pocit, že zas tak moc to nechápete, zas tak moc si toho nepamatujete. Ale už po půl hodině zjistíte, že do vás vstupuje takový zvláštní život, taková zvláštní radost. A to je právě ta radost, o které horem dolem mluví papež František. A on právě používá v té své exhortaci slovo, které se tam velmi často vyskytuje. A to je slovo setkání. Setkání s Bohem. Setkání s Kristem. Setkání Božím jménu mezi námi navzájem. Dokonce používá termín, my se musíme učit kultuře setkávání. Víte, když Bůh formoval ten vyvolený národ na poušti, když je vyvedl z Egypta, vysvobodil je z toho otroctví, tak víte, jakou první věc jim řekl, ať si udělají? Nápověda, tady to, co máme my tady nad hlavou. Co řekl Bůh Mojžíšovi, aby udělal? Stan setkávání. A je to tam, dneska to jde všechno vygooglovat, 125krát v těch prvních pěti knihách Mojžíšovi. Stan setkávání. My se musíme naučit setkávat s Pánem. Setkávat s Bohem. Tento pojem je velmi důležitý. Já teď budu vypadat moderně, ale spíš to je tím, že jsem si nevzal ten text. Ale mám tady tu papežovou exhortaci v telefonu a jestli se mi to podaří přečíst, teď to je malinký, ale hned na začátku říká papež František. Radost evangelia naplňuje srdce i život těch, kdo se setkávají s Ježíšem a kdo se od něho nechávají vysvobodit z hříchu, smutku, vnitřní prázdnoty a osamění. A tady hned píše, zvu každého křesťana, ať už je kdekoliv a v jakékoliv situaci, aby dnes obnovil svoje osobní setkání s Ježíšem Kristem, nebo alespoň přijal rozhodnutí nechat se od něho potkat a denně jej bez ustání hledat. Nikdo nemá sebe menší důvod myslet si, že se jej toto pozvání netýká, protože nikdo není vyloučen z radosti, kterou přinesl Pán. A tak já bych vás chtěl spolu s papežem Františkem pozvat tady do tohoto tajemství, protože opravdu tady nejde o nějaké vědomosti, o nějaké naše zručnosti, ale jde tady o to, abychom se otevřeli tomuto tajemství setkávání s Pánem. On tam dál říká dokonce,
až tak, a tady vidím obrovskou spojnici mezi papežem Benediktem a papežem Františkem, říká, nepřestanu opakovat se svým předchůdcem Benediktem XVI. Na začátku křesťanského života, v originále křesťanského bytí, není nějaké etické rozhodnutí nebo nějaká velká idea, ale setkání s událostí, s osobou s velkým O, která dává životu člověku zcela nové zaměření. Setkání, to je něco, na co naše cesta církve, katolická církev, katolická spiritualita je na tom nejbohatší. A my víme, že jeden z hlavních důvodů, proč se i vzýváme svaté, proč s nimi vstupujeme do společenství, je proto, že to je tajemství setkání s Boží mocí, Boží láskou. Kdyby ve svatém nebyl Bůh přítomen, tak není svatý. Tam nejde o toho svatého, tam jde o to Boží tajemství, o to setkání s tou Boží silou a Boží mocí a Boží láskou. Jde o to, aby opravdu v nás tajemně ten Boží život rozkvět, aby vyrazil pupeny, abychom nebyli vyschlí. A dokonce pak se hrozně divíme, že jsme na to tata vyhořeli, protože suchý proutí, ono krásně hoří, víte? Ono krásně hoří. A pak jsme na to tata vyhořeli. A už nevíme, proč žijeme a proč děláme toto a má to vůbec smysl. A haranti ani nezavolají. A má to, je to na něco. A třeba budu tohle dělat a stejně mi to nakonec padne na hlavu. Protože víte, ono suché proutí dobře hoří. Suché proutí dobře hoří. A tak je hrozně důležité, abychom opravdu se setkávali s tím Božím tajemstvím a aby, i když to neumíme, a není to ze dne na den, a není to hned poprvé, že já dojdu k tomu potoku, ono to jde o to trošku chvíli, aby vydržet. A tak přeju sobě i vám, abychom opravdu udělali všechno pro to, abychom se setkávali více a hlouběji a účinněji s Bohem. Protože v tom je život, v tom je ta pravá radost, v tom je to, co hledáme v těch všech možných nesmyslech. A pokud tady bude sucho, i kdybychom měli hory doly, tak budeme nešťastní a smutní a furt nebudeme vidět proč. Víte, jsou takové tři oblasti, a je rychle bych vám řekl. Proč vlastně my se nesetkáváme s Pánem? Proč nám to setkání nejde? Proč se maximálně potkáme na bohoslužbě, ale nedojde tam k setkání? Tak je taková první oblast a tu většinou všichni známe. To, co překáží k tomu, abychom se setkali s Pánem, aby došlo opravdu k tomu zalití, aby jsme vnímali, že On je blízko a že je s námi a že to Pán s vámi, které tady několikrát ještě dnes zazní, že je opravdu pravda, tak samozřejmě první ta překážka je co? Hřích. Kde problém hříchu je, že hřích zaslepuje. Že hřích nám bere duchovní vnímavost. A proto myslím, že tu zkušenost máme všichni, že když se člověk opravdu dokope ke zpovědi, tak najednou vnímá tu Boží přítomnost. Najednou vnímá, že ta liturgie má takovou živost, že z ní najednou má sílu, že najednou se nám líp modlí. Ano, ono to vydrží na chvíli. A já říkám, že kdybych nebyl měsíc u zpovědi, tak pak už netrefím do kostela a to jsem za to placený. A tak se nedivím vůbec těm lidem, kteří nebyli dlouho u zpovědi, nebo prostě, že najednou jako mají pocit, že to je, jak říkávala moje babička, spíš mi to přijde jako takové divadlo. A to je taková věc opravdu, kdy, a to nás vlastně dnes vzývají i ty texty, protože dnes máme také slavnost Nejsvětější Trojice, opravdu k tomu odpuštění, milosrdenství, abychom odpouštěli, abychom žádali odpuštění. Druhá oblast, která nám brání, abychom se setkali s Pánem, ta je nebezpečnější v tom, že hřích ještě jakž takž identifikujeme. A víme, a v tom jsme na tom líp než nevěřící, víte, my nejsme lepší než nevěřící, ale my víme, co máme dělat s hříchem.
A to by nám mělo být velkou pomocí a zkušeností k tomu, že opravdu Bůh je láska. A nikdy se neunaví, a říká pan papež František, odpuštění. Ale ta druhá oblast, která nám brání, abychom se setkali s Pánem, je to častá námitka i takzvaně nevěřících. A víte, co to je? To říkají, že to je velmi nebezpečné, právě nebo ne nebezpečné, ale je to velkou překážkou pro setkání s Pánem, proto, aby naše modlitba byla živá, abychom opravdu mohli se setkat s Pánem, protože to samozřejmě také visí na víře. A to je co? To jsou naše vlastní představy o tom, co by Pán Bůh měl dělat. Naše představy o tom, co by Pán Bůh měl dělat. Proto je tak důležité před setkáním s Pánem klidně mu říct, Pane, já s tímhle nesouhlasím, já tohle nechápu, proč je tohle, já to nechci, ale já ti to odevzdávám. Já ti odevzdávám svoje vlastní představy o tom, co by mělo a nemělo. Protože život jsou jako šachy, víte, my si někdy myslíme, že když jsme skončili nějakého čudlika nebo i střelce, takže máme vítězství v kapse, ale ono to je většinou složitější. A třetí oblast, o které rád mluvím, protože myslím, že je důležitá, sám to zakouším i na svém životě, a dneska Dáša, je tady Dáša někde, jak to říkala, mě se dneska tak nechtělo, mně se tak nechtělo na tu mši. Mně se tak nechtělo. Víte, já to vysvětluju na tom, že já když jsem začínal v Klokotech, my máme také svěřené poutní místo v táboře Klokoty, a tam je nemocnice, takže když jsem tam byl farářem, tak jsem měl i na starosti nemocnici a vždycky ve středu jsem tam chodil sloužit mši svatou, a předtím třeba jsem odpoledne obcházel ty nemocné a mně se vám tam tak někdy nechtělo. Tak strašně se mi nechtělo, až jsem se přistihl, že se modlím, aby přišli třeba nějaký snoubenci a já jsem musel něco vyřizovat a mohl jsem tam jít až potom na tu mši, že jo, tam ty tři čtyři lidi přišli a jsem si už vždycky znamenal, tam jenom takový představy, že jak tam bude zase na tý LDNC, ta sestra na mě divně kouká, co tam zase potravuju, ne? A všechno mi nalítalo a vůbec se mi tam nechtělo. A když tam byla tahle ta nechuť, a já jsem to přemohl, protože žádní snoubenci nepřišli a přece jenom ve mně zvítězilo nějaký ten smysl pro povinnost, tak tam většinou byla nějaká životní zpověď. Tak tam bylo nějaké velmi důležité setkání a já jsem opravdu viděl Boží moc. A jak uvěděl. A toto je velmi důležité vědět, že je to duchovní boj. Dokonce katechismus katolické církve říká, duchovní život je boj a jestli to není boj, tak to není duchovní život. To znamená, my musíme vědět, zvlášť té dnešní civilizaci, jak se nám často někam nechce, zvlášť na ty bohoslužby a na to modlení a ty zpovědi. A fakt je dobré mít nějakého kmotra, víte, opravdického kmotra. To dostávali, když se v prvotní církvi někdo chtěl nechat pokřtít, jak dostal kmotra. Ale to nebylo krok pro to, aby nějakým způsobem udělal radost někomu z příbuzných, ale to bylo proto, aby měl někoho, kdo ho trošku popostrčí. Ale pojď. A proč dneska nejde? No, když já se tak cítím a toto a mě tady bolí a já musím teď tohle a tamto a ještě schrabat listí a říká, ne, pojď, dneska pojď. Samozřejmě jsou situace, kdy musíme zůstat a nejít, protože by to bylo hřích proti lásce. Ale často, opravdu já tomu říkám, že nás ten rohatej tahá na vařený nudli. Že pak, když člověk najednou zjistí, proč nešel, já znám jednoho kamaráda, který mě řekl společenství, taky tam v táboře, zrovna neokatechumená taky a tabaký jeden. A já jsem viděl, jak je to pro něho cesta vyloženě, pro něho, jak vyšitá. A jsem říkal, tak co jdeš dneska na společenství? Ne, víš, já musím dneska se jako být sám a modlit se a já dneska, víš, já fakt musím být sám a já prostě to cítím dneska tak. A ve 2 hodiny v noci mi volal z nějakého non-stopu, ne? Jak tam mám přijít evangelizovat, protože... A tak prosím vás, pamatujme na to, že
je i ve hře toto, protože je to hluboká zkušenost církve, že když někde máme být opravdu duchovně obdarováni, tak se nám tam z nějakých důvodů prostě začne nechtít být. Nebo prostě. Že najednou přijde taková zvláštní nechuť. To spočívá, v tom spočívá vlastně celé jedno z hlavních cílů duchovních cvičení svatého Ignáce, naučit se orientovat v těchto touhách a netouhách a antitouhách, aby člověk se opravdu nenechal tahat rohatým na vaření nudly. Protože potom opravdu nebude mít kontakt, nebude se setkávat s Pánem a bude tady suchý proutí, které tak hezky hoří. A tak přeji sobě i vám, abychom se, ať jsme v jakékoliv situaci, ať jsme na jakémkoliv místě, abychom obnovili svoje rozhodnutí setkat se s Pánem. Setkat se s touto mocí, setkávat se, aby nás mohl ten Boží život vyrazit pupeny a rozkvést. Protože to je stejně nejdůležitější k tomu, abychom byli hluboce šťastní, abychom prožívali radost, kterou nám hned tak někdo neveme. Abychom dokonce zakoušeli, že tu je něco, co je mocnější než smrt. Tak jak to zakoušel svatý Vít. Protože on, kdyby neměl tuto zkušenost, tak by ten život nepoužil. Ale on měl zkušenost s tímto tajemstvím Božího života. Že ráno tady na mši jsem říkal, že Bible mluví právě o dvou životech. Když v originále, víte, jak se řekne život? Řecky, vy víte, že umíte řecky, ani o tom nevíte. Kluci, jak se řekne řecky život? Jak se řekne řecky život? Bios. Z toho je biojogurty, biošampony, biologie, biomastičky a nevím co všechno. Bio, to je řecky život. To je tady ten život, který potřebujeme, aby jsme trošku fungovali. Ale Bible, když mluví tady o životě, když tady Ježíš mluví, tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný, tak tento život je zoe. To je úplně jiné slovo. A proto to je podstatně jiné. Ale je to právě to, co rozhoduje o tom, jestli máme spojení s Bohem. Je to to, co rozhoduje o tom, jestli až ten bios skončí, kde on skončí, u někoho dřív, u někoho později, u někoho rychleji, u někoho pomaleji, ale ten bios, koncovka, přátelé, to se týká nás všech. Ale to zoe, které nám vybojoval Kristus, s kterým měli tak hlubokou zkušenost mučedníci, to je to, co potřebujeme, dokonce nejen po smrti, ale už v životu tady, aby jsme nevyhořeli. Aby jsme nebyli hned zničeni a v krizi, když najednou nám někde vyrazí nějaké pupinky. Protože Kristus kvůli tomu přišel. Abychom neměli ani smrt, strach ze smrti. Abychom měli život, abychom ho měli v hojnosti. Abychom ho mohli zprostředkovávat i těm dalším. A k tomu, ať nám pomáhá Pán, k tomu, ať nám pomáhá přímluva svatého Víta. Amen. Povstaňme a vyznejme svou Bohu. Věřím jednoho Boha,
Kdy slavíme této farnosti svého patrona, podpoření jeho přímluvou, volejme k Pánu. Pane Ježíši, sílo mučedníků. Kriste překonali všechny pochybnosti a těžkosti, které přicházejí ve chvíli smrti. Christe exaudinus. Manžele Jahodovi, dvoje rodiče, Lučku Lenku, Josefa Anešku a Sašu Jánský, za manžela rodinu Chvátalovu, Králíkovu a Dušev Očistci, za Jana Koutného a rodiče, Jaroslava a Růženu Svobodovi, rodinu Mauricovu a Cajzovu. Christe exaudinus. Svatý Vít, posilněný vírou a láskou, se obětoval pro tebe. Dej i nám vytrvat na cestě oběti a lásky, na cestě odpuštění milosrdenství, na cestě pokoje a smíření, na cestě nesouzení,
na cestě nezavrhování, ale na cestě důvěry a touhy po spáse všech lidí, abychom i my dosáhli spásy. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucí. Skleni Bože milosti na tyto dary a posvětí s tím svatým duchem. Ať se pro nás stanou zdrojem síly a jako svatý vík z lásky k tobě vydržel mučení a dosáhl vítězství, tak ať i nás opravdová účinná láska učiní schopnými přinášet oběti. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, máme je u Pána, dávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude zdávali díky, abychom tě chválili za to, že s nám na svému mučedníku Vítovi zjevil svou moc. On následoval tvého syna až na smrt.
a víru v něho spečetil krví a jeho obětě nám svědectví, že lidskou slabost proměňuješ v sílu skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho anděle chválí tvé jméno, hledí na tvou tvář a ústavičně se radují. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu, vyznáváme tě a voláme. Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si shromažduješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěc svým duchem tyto dary, které před tebe klademe. Ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb. Vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku.
tajemství víry. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a očekávání jeho slavného příchodu, přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve, když je to oběť tvého syna, jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější panou a bohorodičkou Marii, s jejím sloubencem, svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Vítem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev, putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, stůj při nás, vždy stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptělenými syny, aby byli jedno v tobě. Přivítej se království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Nyní se budeme modlit modlitbu Otče náš. Víte, první křesťané se, když se modlili, tak měli takhle rozepřené paže, protože opravdu vnímali, že při modlitbě k ním vstupuje Boží život, že právě nejvíc Božího života do nás vstupuje ze vztahu s Bohem jako Otcem. A tak teď ještě pozvedneme ty proměněné způsoby, které jsou právě symbolem, které jsou reálným působícím symbolem života. Chléb proměněný v tělo Kristovo, víno proměněné v jeho krev, aby v nás byl život. A pak budeme zpívat tu modlitbu Otče náš. A tak, když nebudete mít rozepjaté ruce, aspoň si uvědomme, že kněz to má za vás, ale můžete je mít rozepjaté, abyste opravdu jste odevřeli tomu Božímu životu, který nás chce naplnit a proniknout. Tak teď ještě s tímto vědomím, že opravdu provoláváme Bohu slávu za ten Boží život, který nám dává skrze svoji krev a skrze své tělo. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Oh.
osvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením Kristova pokoje. Světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Tělo Kristovo, ať nás zachová k životu věčnému. Ať nás zachová k životu věčnému. Amen. Thank you.
Slavení památky svatého mučedníka Víta si nás Bože nasytil z jednoho chleba. Upevňuj nás v lásce a svornosti a dej nám žít novým životem. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Nás čeká, bratři a sestry, v následujícím týdnu, tak především příští neděli je sbírka na bohoslovce, takže nezapomeňte, jak si tady podpořit jistá povolání té ekonomické podobě, tak nám přineste něco do košíčku. Doufám, že nebude děravý. Pondělí je mše svatá v Oponešici. 18 hodin, týdne jako obvykle ve čtvrtek, je slavnost Božího těla. Mše svatá bude ve farním kostele na náměstí svatého Stanislava. A prosím vás, rodiče, abyste vypravili děti a ty si vzali také nějaké lepší košíčky, aby potom připravili cestu Pánu Ježíši na náměstí. Tak ještě jedno dítko při této bohoslužbě u prvního svatého vnímání. Někdy to se nedá všeho stihnout. Pátek jako obvykle, v sobotě památka svatého Aloise Gonzagy Řeholníka, v 11 hodin jsou křtiny, večerní jako obvykle. Příští neděle Budkově slavnost Božího těla, průvod na náves, zase děti, květy, zapomenout sebou. Teď nás čeká nějaké poděkování. Já jsem chtěl ale ještě také poděkovat vám všem, což jsem na začátku nějak nezrežíroval, že jste přijali pozvání, aniž jste dostali pozvánky, že už víte, že svatý Vít se slaví u svatého Víta a že jedete do Jemnice, abyste byli přitom. Takže trošku nás tady mraky schovali před sluncem, což je na jedné straně příjemné, na druhé straně se člověk trochu vychladne. A otec Martin to nám chtěl hodně říct, takže já, když jsem tady jako se snažil třeba přibrzdit, tak ten řidič vedle řidiče, že nějak nebo tak nefungovalo to, ta brzda, takže duch byl mocnější, než ten čas, který člověk má v nějaký představá. Jenom jsem chtěl doplnit samozřejmě ještě něco k tomu košíčku. Je to samozřejmě zaujala, říkal jsem si, on tak dlouho s tím košem chodit, až ten koš nabobná na to, že jako se stane z něho vědro, že tak asi to vypadá, že tak dlouho budeme, bratři a sestry, naslouchat Božímu slovu, až skutečně se utáhne ta naše duše do té plnosti a ještě ke všemu rozkvete, že což je další stupeň. Jako v tom, že víra člověku dává radost a činil šťastný, tak já už to nebudu natahovat a předám tady ještě mikrofon. Děkuji moc Bohu, že tak vynalé zádejí a stále se snaží nás probouzet ze spánku, aby mohl v našich životech zazářit.
Tak ti děkujeme, Otče Martine, že jsi přijal pozvání k misionářování v Jemnici, do Lukáke. Snad v našich srdcích něco zůstane, něco si zapamatujeme. Snad něco bylo v nás oživeno, snad jsme zatoužili přijmout to pozvání, setkávání s Bohem. A protože ty jsi pozván a přijal si to pozvání být misionářem, rozsévačem, tak ti přejeme, ať Duch Svatý tě oživuje, ať hoříš, ne tím plamenem, když hoří suché dřevo, ale tím plamenem Ducha Svatého, ať můžeš dávat to, co je připraveno k rozdávání. Děkujeme ti. Také chci poděkovat našemu otci Josefovi, který už pěknou řádku let se snaží 15 mě napovídat. Se snaží každý den z čerstvovství stát a říct ano, jdu zase na tu vinici Boží, zase budu promlouvat těm svým bratřím a sestrám. Tak ti prosíme, ať jsi stále čerstvý, svěží, ať se těšíš na to, že nám máš co dát. To bohatství se před tebou stále odkrývá. Děkujeme ti za tvoji každodenní službu. A ještě tady byl mezi námi otec Michal, který se odešel, který odešel taky pro něj. Je tady kytička jako poděkování za to, že je bratrem tady otce Josefa a pomáhá. Slouží zde věrnici, zpovídá, slouží mši svatou, chodí k nám do společenství, tak prosím, abys mu taky za nás poděkovali. Takže bratři a sestry, všem vám ještě jednou vám zaplé a tady otci Markem ještě na závěr bych řekl, to Ježíšovo, jděte do celého světa, učte všechny národy, neomezuj se na tu Evropu jenom. Jo, takže já taky moc děkuju za to pozvání, že jsem tady s vámi mohl prožít tuto pouť, protože mám opravdu hluboké přesvědčení, že právě když se slaví pouť, tak opravdu jsme mimořádným způsobem obdarovávání. A to, že to z nás třeba časem zase vyprchá, ať už vinou naší, ať už tou duchovní zákonitostí, tak nenechme se tím odradit, tak jdeme dál, jdeme na další pouť a odeřme doma písmo a mějme růženec, protože růženec to je opravdu vláha pro ty naše, pro to naše proutí, a tak bych vám rád teď ještě dal požehnání, které je taky vlastně tím vyjádřením té vláhy, která je na nás Bůh chce se svým. Pán s vámi. Dobrodivý Bůh, ať vám žehná, ať vám dá ducha moudrosti, abyste poznávali, co je vám ke spáse. Ať rozmnožuje vaši víru a dá vám vytrvalost dobré. Ať vás k sobě vede cestou pokoje a lásky. Amen. Požehnej vás i všechny vaše blízké, i všechny vám svěřené, i všechny ty, s kterými se setkáte, všemohoucí, milosrdný a milující Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Oh, yeah.
těle a přebývalo mezi námi. Zdráha s Maria, milosti plná, Pánu věc nebo, Krist požehnaná mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš.